ty jsi šikovný. Tady šikovný kluk, no a vidíš, no, ty jsi hodný, no vidíš, tak, hodný pes, no, hodný, tak, hodný. Výborně. A hodný pes, počkej, já ti nějak odvážím. Jak to ty máš, ti vajče, ukaž nohu. Tak, ukaž, no, hodný. Výborně. Výborně, ten pes. Hodní kluci, jo. Jsi. Hodný perušek, hodný. Ukaž, tak. Tak je hodný, no i